Sledujete Mixer Show, ovšem dnes jsme se s Fancy rozhodli, že nás tento standardní úvod již nebaví a chceme nový jingle, takže budíš jingle. Can't touch this. Can't touch this. Sejruška! Přátelé, Sejruška, náš dnešní host. Co tam děláš, ty hledáš? Já jsem hledala, Artinka mi zapadla. Ježiš. Tak ahoj. Jestli tě můžeme uvítat, pojď si k nám sednout. Pořád by hledala nějaký líčidla, že jo? Já to nosím všude. Co to je za značku? To bude nějaká drahá Artinka. To se neříká. Je to, no, fuksiová. Fuksiová, ta je nejdražší. To znám, to je nejdražší. Prosím tě, já jsem dneska viděla video, kde si vlastně připravuješ tady na tu slavu, že u nás tady budeš Mixer Show a říkala si, že chceš působit jako buržoazní dámička. A tak, inteligentně hlavně. Tak zatím podle mě jako za mě jako jo. Super, daří se. Promiň, jak jsi se k tomu vůbec dostala? Já vím, že jsi na to ptá každej, ale už ti tak jako dlouho štvali ty make-up tutoriály. Mě štvali právě ty make-up tutoriály a všechno to bylo stejný. Navíc ty spolupráce mají většina blogerek a youtuberek mají jako stejný. Aha. Takže furt ukazují ty samé věci, ty samé krémy, tak jsem si říkala, že to vemu jinak. A já jsem byla vždycky takový praštěný šašek, takže jsem to vzala tak, no. Já, když koukám na tvoje videa, tak musím říct, že v těch videích jakoby se hodně odkazuješ a hodně tak jakoby šťoucháš do těch beauty blogerek, těch reálných, řekl bych. Tak jsi musela vidět strašných těch videí, nebo kde bereš inspiraci? Viděla jsem spoustu těch videí. A řídila ses podle toho? Ne, jako teďka asi bude velký odhalení, ale já jsem nikdy nechtěla nikomu jakoby do někoho šťouchat nebo někomu ubližovat, ale já jsem si chtěla udělat srandu ze sebe, z celého toho boomu tady toho vyložení, že bych do někoho to jako to ne. Jasně. No tak jestli máte vy víc třeba otázek určitě na Sejrošku, tak na očko chatu, bude čekat, veď budeš na ně hodná, budeš odepisovat. No já jsem strašně miloučký člověk. My samozřejmě ještě si s ní pokecáme a předtím určitě SMSka a taky písnička. Ahoj očko, zahrajte prosím In The End od Linkin Park pro mě a kolegy v práci, díky Martin. Má to mít, veď. Dejme mu to. Sledujete pondělní Mixer Show a já musím říct, když jsem o víkendu si teďka jako tak odpočíval, tak jsem se podíval na nový díly Harryho Pottera a říkal jsem si, her nice, kde jsou ty časy, kdy ta Rowlingová psala nějaký knížky, podle kterých se filmovaly nějaký filmy. A dneska jsem zjistil, přátelé, že existuje film Fantastická zvířátka a co je to poté? A kde je najít? A kde je najít, který teďka putuje do kin a obrovský štěstí je, že my dneska budeme soutěžit o lístky. A to právě teďka, takže dávejte pozor. Ale nicméně ještě předtím bych se chtěl Sejrošky zeptat. Fantastická zvířátka, jaký trendy v líčení jako teďka frčí, třeba na nějakýho zvířátka, třeba jakoby na lištičku, nebo jsou teďka nějaký, který by se dali? No, teďka jak byl ten Halloween, tak rozhodně mrtvá zvířátka jsou teďka hodně in. Takže mrtvá kočička je in, pejsáček může být, nebo rybička taky. Mrtvá rybička? Mrtvá rybička. Mrtvej Nemo prostě. Jo. My si tady zasoutěžíme, jak už říkal Koťák, o lístky a pak taky o super věci. Máme tady třeba, máme tady deníček, máme tady taky, co tady ještě máme? Máme tady nálepky na auto, nebo můžete si dát i na čelo, to se pak taky můžeme zeptat, jestli se tady ty věci použít na obličej. A pak tady máme krásný trička a pak ještě, co tady ještě máme? No to je všechno, no. A lístky ne? Lístky, no samozřejmě, tak to už jsme říkali. A teď máme někoho na drátě. Halo? Halo? Halo, jak se jmenuješ? Ano, David, zdravím, ahoj. Davide, čau. Prosím tě, těšíš se na ten film, který jsi teď vyhrál? Moc, já miluji kino, takže to bude super ve svou přítelkyně. Super, hele, máš třeba nějakou otázku na Sejrošku, na našeho hosta tady dneska? Hele, ani ne, já jsem právě jakoby na ulici, takže jakoby očku úplně nesluduju. Aha, teďka, to je škoda. Takže bohužel ne. Počkej, jak teda víš, že soutěžíme? No jo. No. Protože mi to bylo řečeno z telefonu, že jsi dneska soutěžíme. Nějaký echo dostal od kámoši. Dobře. Co ti zahrajeme, Davide? Bude to Honza Bendik a je to písnička nádherná pro moji přítelkyni. A chtěl bych jenom říct, že fakt děkuju, že ji mám. To je krásný, to je nádherný, tak mu to dáme vy. No, lísky, romantika. A nádherná. Přesně tak. Díky tak čau, moc. Davide, ahoj. Čau. Pokračujeme Mixer Show na Očku, dneska Fancy Koťák a taky Sejroška. A já se chci zeptat, když tam teď tak mydlila do té klávesnice, jestli třeba existuje nějaký návod, jak si jako nepoškodit nechtíky. No, můžete psát takhle kloubama, je to teda pomalejší, protože v té práci tolik toho nestihnete. Jo, ale zase těch 8 hodin jako fakt makáte. Vypadá to, že makáte vždycky, když kdokoliv vás přijde zkontrolovat, tak furt to tam mydlíte. To pak zkusím možná i tady na tom, víš, že bych to dělala buď loktem nebo kloubíkem. Máš velký nos, to celý přijde takový špičatej. Dneska mi to bude bavit opravdu. Jo, já doufám. No, ty tak, nic nemáš? No, dobře, mám, možná velice nenápadná, na čele taková znamínka krásy se tomu říká, jsou taková červená, je něco, co se dá použít na ně? No, nejlepší asi nevycházet jako z domu.
Jo. Nebo zakrýt samozřejmě. A čím se to dá zakrývat? Nějakou nátěrovou barvou, nejlepší to dobře kraje. Nátěrová. Možná si to na tobě tady určitě dneska předvedem. Dobře, ale dobře. Až za chvíli. Stále sledujete Mixer Show, mně se podařilo si roztrhnout kalhoty normálně na dvou místech. To mě přivádí teď k tématu, promiň teda. To mě taky přivádí k tématu. Jestli pro nás nemáš nějaký rady třeba ohledně oblečení. Ohledně oblečení. No, chodíte jak vandráci, jako teď nevím, co to je teďka za modu. Já jsem si myslela, že přijdete jako slušně, jako velká večerní roba, nějaký korzety, tyhle ty smoking. Nevím. No. Ale ono fancy má korzet, normálně jak docela vanu. Nicméně, Sejroško, já jsem se tě chtěl zeptat, nicméně, omlouváme se, že tady zkrátka nás tady moc dobře neplatí, takže chodíme, jak chodíme. Ale chtěl jsem se tě zeptat, ty jsi známá beauty blogerka, nepochybně už máš na svědomí také líčení nějaké známé osobnosti. No tak samozřejmě, oni mi volají, píšou pořád, já mám na toho manážu a on se mi o to stará. A teďka poslední teda, co jsem jako líčila, tak Dáru Patrasovou, pak teda Hanču za gorů. Jo, jak má ty dolíčky, tak já jí to musím vždycky jako hodně vystínovat, to s ní je dost práce. Takže nemá ty dolíčky vůbec? Nemá. Ona nemá. To je fake, konturing, to je fake jak bake. Že je to konturing? Fake. Je, no. To je hustý. Přátelé, Hanka Zagerová nemá dolíčky. A nějaký zahraniční hvězdy? Zahraniční Nicki Minaj. To je tak, tam hodně na vlasy a já ji vždycky jako zadeký modeluju. Jo, temperka matové meme nebo nějakou taky nátěrovou barvou nebo takhle něčím. Ona ho má jako placatej normálně? Ona je úplně plochodrážnice. Vepředu i vzadu? Vepředu vzadu. Tak to možná si ti taky objednám. Na zítřek, na nějaký rande. Co máš ráda za hudbu třeba? Všechno možný. A čím jsem starší, tím to jako zpomaluje se ta hudba. Takže zpomaluje se to, co poslouchám. Jako, že střední to byl punk a tak a teďka už takový ty jako český a tohle. A Justina. To je moje láska. Takže bychom si ho jako... Justina Bíbrovic? Jo, Bíbrovic. Justina od Bíbrovic. Dobře, no a jaký song to bude? Já jsem si vybrala, sorry. To tak. Sorry. Přání. Pro Sejrošku, Justin Bieber. Mixer Show, no a protože my jsme tady za vandráky, tak já jsem trošku uražená, musíme jako na Sejrošce trošku, že jo, pošmáknout. Teď máme tady odezírací hru, to jsou určitě diváci Mixer Show zvyklí, tak začneme, protože už jí podle mě do uší jde nějaká hudba, takže... Tak Sejroška má hudbu v uších a jde hádat. Takže první slovo. Rtěnka. Ona to slyší. Rtěnka. Už to řekla. O to uhádla, tak já jsem hluchý. Za deček. Líčidla. Za deček. Štětec. Ne, i ty. Pahorek. Dobře. No. Čočkovka. Škodovka. Čočkovka. Čočkovka. Kočička? Ne, ale jdeme. Máme samý hezký slovenská. Bochánek. Bochánek. Dukát. Jo, přesně. Dobře. Tady ty. No a ještě jedno. A to je trošku jakoby na hraně slovo. Fancy. Dobře, neučitelný. Jako už je šikovná. Ne, je, dobrá. No a šikovnej taky někdo, kdo chce zahrát pro svoji holku. Prosím, zahrajte mi Schválně si to odhadne. Zara Larsson. Budeme hrát Zaru Larsson. Ach jo. Nebude mít trápek. Prosím, zahrajte mi Zaru Larsson pro mýho miláčka, který musel bohužel do práce. Děkuju s pozdravem, Adele. Tak Zara Larsson. Hostem dnešní Mixer Show je Sejroška, která tady o 106 odepisuje všem vašim zbysilým dotazům. Mě by zajímalo, Sejroško, vzhledem k tomu, že se umíš krásně nalíčit, umíš ze sebe udělat, řekněme, velice mladou dámu. Umíš ze sebe udělat i starou dámu? Zatím to není potřeba, není. Ale s věkem to přijde. Jasně. Podařilo se ti někdy díky tvýmu líčení třeba zbalit někoho, kdo je prostě fakt hodně na úrovni? No každopádně, každý pátek, sobotu vždycky někam vyrazím, jako vyhodit si z kopejtka a tam ty chlapi se na mě prostě lepí všichni. A já už to jako neberu, prostě mě to jako nezajímá. Já jsem koukala na tý komentáře pod videem a tam jsou i návrhy, třeba udělej business líčení nebo office a takhle. Řídíš se třeba tím?
Někdy jo, někdy tam jsou suprový nápady, ale někdy prostě taky tam to stojí za prd. No já teda shodou okolností dneska bych chtěl zajít ještě do sauny a tak si vždycky říkám, člověk tam upocený, takový fakt jako hnusný. Říkám si, není nějaký jakoby líčení, který by se dalo zvolit třeba právě do té sauny? No, podle toho, jestli třeba nejseš Unterwasserman nebo takhle něco. Nevím, nějaký waterproof, linky možná, něco takového. Zeptáme se i Elišky, protože tu teď máme na drátě, třeba jak se líčí a čím. Eliško, ahoj. Ahoj. Jak pa se dneska máš? Dobře. Už se líčíš? Moc ne ještě. Ani znáš... rtěnku třeba? Rtěnku asi, nemáš, viď? No, asi tak. Asi nějak. Tak vytáhni vám se z kabelky. A znáš našeho hosta dnešního, Sejrošku? Ano. Super, tak až se začneš líčit, tak určitě rady vodní jenom, jo? Tak jo. A co ti zahrajeme? Slzu celý dát. Slza. Krása. Ach, ta naše slza. Tak si to dáme. Pro koho to bude ještě? Ano. Tak si to dáme. Tohle byla slza a celibát. Fancy ví, co to je celibát? No ne. Nic, jdeme dál. 27. listopadu vyvrcholí v Lucerna Music Baru G2 Band Academy, kde se sdružují talentované kapely, teďka konkrétně tři kapely, je to Lask, Naděje a M2E. A tyhle ty kapely sbírají peníze na účet od komerční banky a v tuhle tu chvíli Fancy probíhá část, kterou hodnotí Ben Christoval. Ano, a Ben Christoval hodnotí takovou tu část, jak si ty kapely promujou, jo? Oni byli v Mixer Show, že jo, taky tady u nás a tak, a nebo třeba dělali různý YouTube challenge, no a on rozhodl, že nejlepší na promo je právě M2E kapela. No, ale všechny ty kapely můžou vidět toho 27.11, takže bejt váma, tak tam určitě jsem. No a kdybyste chtěli vidět trochu více do zákulisí, tak se určitě koukejte už tento čtvrtek od 15.50, kde uvidíte další ze série reportáží a to teda, jak se kapelám dařilo. Mm-hmm, no a naším dnešním hostem je Sejroška. Máš tam nějaký zajímavý dotaz od našich diváků? Spíš mi tady jako děkujou a jo. Tady jedna se teda ptá, jestli bych chtěla letět na Mars. Tak jsem... A to, tam se prý pak nevrátíš zpátky? No já jsem právě napsala, že jsem odtamtud už přiletěla, takže se mi nechce jako vracet. Jo, nelíbilo se ti tam, jo? Jo, to rodný hnízdo, musela jsem rychle vylítnout. Rozumím. Tak my už tady, ale mezi tím máme další SMS-ku, bude to teda písnička na přání. Ahoj Očko, zahrajte mi prosím Leny a Hello, díky moc, domy. Stále sledujete pondělní Mixer Show na Očku. Naším hostem je mega beauty blogerka Sejroška. Čau Sejroško, ještě jednou. Zdravím, čusto draci. Ty jsi mi takhle sdělal, když byla Fancy na záchodě, že já bych se to prásknul. No zkrátka, že jedna z tvých faninek napsala, že by Fancy potřebovala udělat trošičku obočí. A můj dotaz teda zní, dá se s tímhle vůbec jako ještě něco dělat? Bude to hardcore, ale já tuhle tu výzvu si beru k srdci a já to udělám. Jako vážně? Fakt to zvládneš? Nezvládnu to. Zase by si nevzala moc velký soustíčko. No, já tady mám nářadíčko, tak můžeme se na to začít. Začínám se bát a zároveň hrozně těšit. No, a to a víte co? Víte co? A já jsem pro, aby se třeba pokusila, když už se tak navídla, že by se třeba Fancy jakoby tak nějak jakoby celou zaštukovala nebo já nevím, vyhladila, vyfrézovala možná. Hele, Nemám, jděte ale. Někam. Ne, uvidíme, já se teda moc začínám těšit, ale to bude až za chvíli v Mixer Show na Očku. Je právě tolik, kolik je, vysledujete Mixer a dnes jsme si vzali s beauty blogerkou Sejroškou na paškál něco velice nelehkého a to je proměna Fancy v něco plného krásy. Takže jdeme se podívat, jak to tak, vypadá. Fancy, já ti teďka tady vykonturuju ty klíční kosti. Jo. A tady ještě ti udělám trošku, ti zkrátím to čelo, máš ho dlouhý, jak týden před vejplatou. Takže ti to musím trochu zkrátit. Jinak jsme udělali teda obočáka, překvapenýho obočáka. Kdo kouká na moje videa, tak už to asi zná. A trošku jsme zvýraznili ty rty. Konturka je teda, aby se to hodilo k sobě, že jo? A ty rty, aby byly takové jako žádoucí. Je to look spíš na večer, nebo spíš třeba do práce jako biznis? Spíš mi biznis jako do práce, no. Jo, a teďka prostě trošku si to takhle vojedeš, ten obličej. Aby bylo vidět, že prostě, že máš takový tu adonisovej jako v obličeji, jo? Jsi se mnou někam teď půjdeš? Jo, jsi hnedka taková víc žádoucí. Ježi, ale já jsem fakt nadšená, já jsem se ještě neviděla teda. No, hele, já mám tady zrcátko, jestli můžu. Aha. Tak se můžeš podívat. Je, tak teď jsem opravdu překvapený obočák, se dá říct. Ne, to je krásný. Tak o nejznámější beauty, že jo, blogerky. Tak zkrátka, se mi to poštěstilo, já hrozně moc děkuju. Já jsem ráda, děkuju. Že jste mě pozvali. A ještě, to, kolik to tak stojí takovýhle líčení normálně, když bys si to nechala teda zaplatit? 500 000 euro. 500 000 euro.
ojro. Za hubičku. Už jedu valipy. Za pár ojro. To je ale fakt krásný, děkuju, moc děkuju. No, tak no a já se možná taky odhodlám, třeba mi taky Siroška v dalším vstupu poradí, jak na to. Vy si stále se Siroškou můžete jí posílat dotazy sem k nám na Očko TV. No a my už si dáme SMSku a bude to Duke Dumont. Mm-hmm. Ocean Drive pro moji dcerku na zlepšení nálady a že jí mám moc ráda. Díky, Žaneta. Tak teďka zdravíme všechny fanoušky všech dobrých, kvalitních youtuberů. Jedním z těchto kvalitních youtuberů je nepochopitelně náš dnešní host a tím je Siroška. Ahoj! Ahoj! Sami můžete vidět, že nezůstalo jenom u slov, ale i u činů, fancy a její krásné pracovní bezeslíčení, jsme říkali. Bezeslíčení, já už jsem dostala teď friend request jako víc než za celý život na Facebooku, že to vidí jako diváci a každý se mnou chce kamarádit na Facebooku teď, na fíčku. Tak jo, tak si přidávajte fancy. No a my se jdeme teďka zasoutěžit o tuto knížku, respektive o 5 výtisků této knížky, která v tuhletu chvíli ještě nespatřila světlo světa, protože se ani nevydává a bude se teprve křtít. Konkrétně se bude křtít 5. listopadu v OC Letňany, to dobře poslouchejte, a tuto knížku budou křtít, to vám neprozradím, ale můžu vám prozradit, a teďka dávajte pozorně pozor, že tenhle ten křest, kde v té knížce jsou, Style With Me, Vadák, Aty Show, Týnu Střešničková, Denis TV a křest bude moderovat Johan s Ondrou, naši kolegové. Tak, doufám, že jste si to zapamatovali. Protože máme soutěžní otázku, kdo moderuje křest knížky Já, YouTuber 3 v OC Letňany 5.11. Tak, neváhejte, okamžitě utíkejte na Očko TV, soutěžní formulář, pište, protože předáváme pouze 5 knížek. No, my už máme SMSku. Jdeme na to. Ahoj, Očko, zahrajte prosím Just Like a Fire od Pink, díky. No nemáš záč. Pokračujeme Mixer Show dneska s Fancy s Koťákem. Soutěžili jsme o knížku Já, YouTuber 3 a máme tady už 5 výherců. A jsou to Tereza Kopecká, Kateřina Turková, Barbora Mádlová, Veronika Tomijová a Tereza Nováková. Tak gratulujeme. Počkej, já udělám takový efekt? Ne, můžu teďka do dvojky? Ježiš. A teď už ta knížka letí k vám, přátelé. Tak a už to bylo krásný. Krásný. To budu z režie opravdu zase ano, rádi. Nečekali to, ale jistě mají radost. Napadá mě, když už já jsem hodně vylepšená teď, jestli se Siroška myslí, že třeba Koťák, jestli taky, já vím, že je to pěkný kluk, jo. Ale jestli... No tak, snad bys si netroufla potřebuje tento dokonalý obličej se snažit ještě co vylepšit. No, já to vidím až v oce, že už... maličko ti to maličko tam zraje. Co mi zraje? No, raší ti mládí. Nějaké mikroorganismy žijící svým vlastním životem. Tak, jestli no si tady troufáš. Tak uvidíme. Každopádně někoho máme teď na drátě. Halo? Jak lepím. Prosím. Prosím, ano. Halo, jak se jmenuješ? Ahoj. Diana. Diana. Dianko, co ti pustíme za písničku? Od Sebastiana. Ano. Záchranný bod. Tak si dáme záchranný bod od Sebastiana. Ještě mi řekni, ty už se třeba líčíš? Ty se maluješ? Mhm. Jo, a znáš Sejrošku, tady našeho hosta? Uh-uh. A líbí se ti, jak jsem dneska já nalíčená? Uh-huh. To doufám, už jsem se lekař řekne, že ne. No prosím tě, a ráda třeba máš jako rtěnky, nebo spíš lesky na rty, nebo už se líčíš i oční stíny, nebo co všechno? I stíny. I stíny, a kolik ti je? 14. Jo, tak to už jo. No tak my ti určitě, teda ještě než ti zahrajeme slzy, Už ti je zahrajeme, jo? Jo, pardon, teda. Sebastiana, já už jsem z těch slz úplně tady, já vidím, co se děje vedle, jo? Tak ahoj, Dianko, měj se. Ahoj, čau. No a nepřijde Sebastian, tak si tak říkám, že bychom se mohli kouknout. Jo. Já si nejsem jist, ale není toho tam zbytečně mnoho. Není. Já bych ještě víc, ještě prosím bych to tady, tam ještě. Ještě tady na té straně má, no. Já to musím to právě... Tohle mi přijde dost deno. Tohle mi přijde dost deno nedokonalý, ale to doděláme za chvíli. To doděláme. Tak Sebastian. Tak za prvý ti to moc sluší. Děkuji Fancy za chválu a pochvilně také děkuji Sejrošce, že se pokusila mě ještě decentně vylepšit do krásy. Ale jestli je někdo ještě větší fišák než ty, tak je to rozhodně Tomáš Klus, který teď jede svoje tour, který se jmenuje Recyklus. No a samo sebou CZ je partnerem a mají tady super balíček pro výherce, mají taky třeba lístky na dva koncerty do třetího, teda na třetího a na čtvrtýho do Brna. A no. Na 26. listopadu na Olomouc. Ano. Ano. No. No a my vám teďka musíme položit soutěžní otázku, protože na samosebou.cz můžete najít takovej mafiánský film, který sice nezní úplně mafiánsky a jmenuje se totiž
třídilové. A soutěžní otázka zní... Jaký dar dostane mafiánský boss a splní se mu tak dětský sen? No, tak to ještě nebudeme říkat, já už to vím třeba. Já teda, když si říkám, když jde o tříděli a o nějaký mafiánský bose, mě by něco napadlo. Nebo takhle, my zkoušíme si, Sejrošku, co by tě napadlo, co by mohl být mafiánský sen, jakoby, co by si mohl takový mafián, který hraje ve filmu Třídělové, přát? No, aby jedinej odvážil ve městě odpad. Uvidíme, jestli je to správná odpověď tu, každopádně najdete na samou sebou CZ, a my si teď děláme kluse, jak jinak, že jo? Jo, jdeme na něj. Tak stále sledujete Mixer Show. Za námi v Plazně můžete právě vidět odkaz na samosebou.cz, kde právě můžete vidět i odkaz na film Třídilové, který byl vlastně soutěžní otázkou, která vás mohla dovést k těmto krásným cenám. Já už tady mám výherce a nechceš je přečíst? Tak ne. Po očku, že bych se na to podíval. Máme tady Hanu Beranovou a Jaroslava Šmicla. Tak gratulujeme, ale hlavně tady máme ještě Sejrošku a mě zajímá, lidi tě asi poznávají na ulici. Občas maličko. Je to prý maličko. Taková skromná holka. Je to příjemný nebo nepříjemný? Je to zvláštní. Já nikdy jsem to, že jo, nezažila, nebo tak si připravám se jako blbec a pokaždý si říkám, budu jakože sympatická, úžasná, skvělá a vždycky mě někdo osloví a já dobrý den, děkuju a konec. Dobrý. My jsme se nedostali k tomu, co je jako nejtypičnější dotaz, je to, proč si říkáš Sejroška? Určitě. Proč si říkáš Sejroška? Já jsem jako táborový člověk, už jezdím, jako dítě jsem jezdila, jako vedoucí, pořád jezdím a to vzniklo tam, no, když jsem jednou v noci vyžírala sejry z lednice. Protože my jsme tam nic jiného neměli k jídlu a dlouho jsme se raděli do noci a nebylo tam nic, tak jsem do sebe tlačila tam nějaký samotný. A tak jako bez rohlíku úplně. Nebylo nic, tam nebylo nic. Hele, máš kluka? Ne, jsem single. Aha. A kde ten pán, co sedí tamhle? To je skoro švagr. Aha. Dobrý. No tak ale to mi přijde teď nějaký divný a chci vidět, jak to doopravdy je a to se dozvíme podle mě za chvíli. Pokračuje dneska při nádherný Mixer Show s Koťákem. Já už jsem se musel odlíčit teda. No jo, vlastně. Já se neodlíčím celý rok teď. Zajímá mě, my jsme naťukli trošku ty vztahy. Je normální, že ti doprovází tvůj švagr na všechny společenské události? Je to normální, on mi dělá jako manážu a stará se mi o e-maily. Manžu nebo mážu? Manážu. A on se mi stará o e-maily a takhle. Za těžký ojra. Kolik si bere provizi třeba, jestli se to může jako říct? 500 000 euro za kšeft. Za kšeft. Myslíš, že za to dneska dostala něco, že je tady a my ne? No, on by tady jinak nebyl. My máme milion za mixer jeden. Ojro teda taky. Ojro taky, pochopitelně. Ještě jeden teda dotaz můžu pro mě. Tak my jsme ženy, že jo, já bych chtěla živala mít doma. My jsme si říkali během jako reklam, že jsi taky dost chlupatá, já taky. A zajímá mě, nech toho, máš nějaký fígl třeba na obličej pro dámy? No, sekačkou, anebo normálně žiletkou. Když třeba pospíchám na ráčko, to jako rande, a už jako nechci, nemám moc času a chlapec už čeká 2 hodiny, tak prostě tvému normálně pánskou žiletkou a celý to sjedu a jdu. Jo, ono to pak prý totiž rychleji roste. Ale zase, tak to děláš keci, prostě častěji. To jsou keci. Takhle, když už jsme u tohohle témata, mě by zajímalo naopak, neexistuje nějaký podpůrný prostředek, jak zajistit to, aby se chlupy z nějakého těla dostávaly a ne nějaký se jakoby vrátily? Třeba já bych tady nějaký chlupy bych třeba i uvítal. Třeba jako. Jo, tak ono to taky, já myslím, že to přijde s věkem a 3 chlupy v 5 řadách jsou v cajku. Hele, práskne se dveřma a máš oholíno. V cajku je i Adele. A schválně, jestli znáš takovou tu písničku, teď mě doplň, jo? Hello. It's me, Sejroška. No, to je celý. Ne, pojďme to pustit. Tak tohle byla premiéra singlu Hello od Adele. Určitě jste ho ještě nikdy neslyšeli, přátelé. A pokud byste chtěli slyšet a vidět našeho dnešního hosta, kterým je Sejroška, tak musíme trošku prozradit našim divákům, kde tě Sejroško hledat, na jakých sociálních sítích. Ty jsi mi říkala, že máš takový trablík s Instagramem, jaký? No, mě to furt někdo krade a dává tam sprostý fotky, tím pádem to Instagram pak jako úplně zruší. Tvoje sprostý fotky? Ne, úplně právě nějaký rusan. A že ty je tam dáváš sama, viď? No, každopádně, určitě. Ne. Což teda znamená, že na jediném Instagramu, na kterém tě teďka můžeme vidět, je vlastně maximálně tak ten očkovej, ano. Kam jsme tě vyfotili a jinak teda na Instagramu ne, už to vzdala. Zrušila, a YouTube kanál prostě Sejroška. Takže Sejroška a nebo ona mám na Facebooku stránku. Tam můžete zprávičku mi napsat. Zprávičku napíšu dneska a ty napíš Sejrošce, až budeš mít svůj maturiťák, mohla by tě nalíčit. Děkuji.
Tak, Sejdečko, co máš teda teďka v plánu? Máš nějaký jakoby speciální tutoriál pro drží ženský nebo tak? Pro drzí? Drzí ženský, no. Ty jsi třeba říkala, že by se to dalo omezit, ta drzost třeba tím, že by se jako... Se šívačkou se to dá, anebo dobrá i na střelovačky, že se ty rtíky takhle jako se cvaknou k sobě, i ten efekt, jako takový ten duck face, jak to teďka frčí. Jo, to je vlastně, no. No, dobrý. Jo, to, takhle to bude pořád a ještě bude klídeček a pohodička. No. Hele, já jsem koukala, už těch videí tvých je spoustu venku, už si dokonce dělala třeba svatební speciál, jo. Ten mimochodem výborný. Máš ještě hodně nápadů, nebo už to jako ubývá? Nápadů mám hodně, mám sešitek chytrej a tam si to všechno píšu, ale spíš takový, docházejí mi upřímně teda vtipnost slova. Jo, že musím furt čerpat inspiraci, furt musím chodit na kafe s kámoškama, aby mi vyprávěli něco, já si z toho něco pochytávám. Jo, tak zavolej. Dobře. No, hodně se taky řeší, nenapadlo tě, že by si tyhle ty chytrý tutoriály nedělala jenom v češtině, ale že bys to třeba posunula, jakoby, you know, the English speaking? Určitě, protože já mám hodně odbornou Harvard English, jo, takže myslím, že by to bylo hodně popukání, jako, pak jsem hrozně... To už je taky nějaký anglický slovo, asi. Já to... No tak jo. Hele, ale anglicky výborně mluví Anet Charitonová, to tady prý bude zítra. Ano, má nový klip, myslím si, že ho produkoval a zároveň se v něm featuje Ben Christoval. A jmenuje se Tak to má být, takže zítra hosté Mixer Show Anet Charitonová a my moc děkujeme za návštěvu. Já děkuji. Seročka máma! A my taky. My taky a poušíme Anet Charitonovou. Sím, taková malinkatá technická, my jsme se ještě rozhodli. Ano, že ještě samozřejmě nalíšíme koťáka. Sejdoška nalíší koťáka a za chvíli to bude v live streamingu na Facebooku. Facebooku očka. Tečka. Streamovalo.